se konec roku. Co to znamená? Zpravidla u sebe pozoruju zvýšenou nechuť k práci. Ano, obživa je nutná, ale nějak už to do těch svátků doklepeme a snad se beze mě fabrika neposere. Mrazivé ráno. Děcka vyspávají včerejší Fortnite. Jana odjela na víkend s kámoškama a já mám alespoň na pár hodin celý byt jen pro sebe. Nastává období drobných radostí a tvůrčích nálad. Skládání přiblblých písniček, vaření gulášů a nejchytřejší keci o čemkoliv. A spousta drobností, které čekají na to, až jim někdo konečně dopřeje trochu pozornosti a vyřeší je. Nefungující zvonek u dveří, potrhaná prádelní šňůra na balkóně a balkón celkově, je tam bordel, že se tam nedá pohnout. Tohle z toho, tamhle to, furt něco. Jak byste vlastně popsali zvuk rychlovarné konvice? Hučení? Šelest? Brum? Je to asi kulisa většiny lidí takhle po ránu. Ale pojmenoval už někdo tenhle konkrétní zvuk? Hora je stále stejná, mění jen barvy a tepnou pod oknem, proudí krev města. Je to mý velký téma, zásadní. Každou noc ticho se vzdává, příběhy píše důvěr tím, že prostě stojí. I'd rather have the blue.